Jo, mám. Nechoď tak daleko, tam dostane blindness. Já vidím. Nevidím teda. Vidím, nevidím. No. Dun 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 dun. A tady v těch budovách tam čestky. A vlastně musíš je vybírat, z nich máš náboje, healpacky a jídlo. No. Potom máš ty pistole, do těch máš ty náboje, náboje a pak máš ještě katanu, ne, prostě máš knife, kterým zabiješ na jeden hit, ale má dost omezený použití. Aha. A to je jako milý, to je na blízko, že jo. Potom teda ty čestky vybíráš. Když někdo umře, tak ho to změní v zombíka, ten je potom mnohem rychlejší a silnější a takhle. A jinak hrozně tady jsou potřeba ty headshoty, takže když střelíš zombíka do hlavy, tak je to intakel prostě. Jo. Úplně na všechno. Jak můžeš najít vzácně i armor? Jo. Já mám teďka chestplate třeba. Já jsem nenašla ještě vůbec žádnou headshotu. Nic. My jsou hlavně v budovách, anebo třeba za rohem a takhle. Jasný. Já žiju. A tady je zombie. Wow, jo, jo, tak to si tady u mě. To je jedna z nejnebezpečnějších lokací, takže... Kam jsem tohle zlepala? Je tady strašně moc těch věc, jakože věcí, ale... A já mám ale... jako Jo, takhle mám mlátit, jo. Ne. Musíš střílet těma. Do pistolí. Pravou. Pravém. Jo, takhle. A hlavně si dávaj pozor na sledíčka, občas jsou dostřelný ty zombíci. A já se nehýluju, ale nerojí toto. Tak když máš málo, tak to, ono to healuje pomalu, když máš málo, tak si dej health pack. A běž na tato tu tady, to je fakt nebezpečný. Pojď pryč. Můžeš klidně běhat, anebo dobře se kempí tadyhle v kostele. Já bych se chtěla taky něco na sebe, jsem hledala, víš? Já nemám žádný. Jo, tak já zkusím, počkej, já ti zkusím se najít. Já jsem našla jenom vybraný. Jo, mám pro tebe kalhoty, mám pro tebe kalhoty. Jak kdo ví, kde toto. No, tak to taky už mám trošku hraný. Tadyhle za rohem je čestka. Jo, toto jsme iba trošku hrávali. Maličko. Ty seš tady za tím rožkem. Tak to nejde odevřít, ta bedna, jo? Ona se po random čase zase restokne. Je to fajn. Počkej, jsem ti ty kalhoty nedal. Nedal. Tady za tím rohem je ještě čestka. Kalhoty vyměňat, ti vole. Umrem. Tak já mám čestky, tak jsem měl ten kalhoty. Co? To nejde odevřít. Když nejde odevřít, tak už byla odevřená, jo? Tak byla otevřená. Aha, je už někdo. Ne, je otevřená. Jsou tam věci. A proč mi nejde odevřít? Nebo co dělám špatně? Nevím, možná se zrovna restopl, nevím. Jo, už? Jo. A kde ti nám zombík? To byl ho. Dobrý. A kde je cukrík? Kde je cukrík? Pojď za náma. Nevím, kde je cukrík. Jinak tady v té policejní stanici tak je hrozně moc vždycky nábojů. Tam už jsem, tam tuď vylezl. A tadyhle potom je v tamtom baráčku, v tom autě je čestka. A v bance hodně něče, že? V bance tam jsou taky dobrý věci. Jo, a tadyhle, to v této tý, jo, v této lokaci je hrozně moc jídla vždycky. Hrozně tam v těch ostatních je potom spíš náboje. Jo, tady je taky čestka. No to jsou lagisky. Jo, to jsou plný, no. To teda prázdný. Co mám používat spíš? Nějaká restokla někde. Zlatou, spíš tu pistolku, do té je... Jo. Mělo by se jmenovat prostě pistolku, do té je hodně nábojů. Právě jsem vystrojila 5x do to jsou ty tuty, jsou do ty pistole, že? Jo, jinak když jsou potom baťko, tak to je jako přelítno v podstatě. Mhm. Potom. Jsem škola. Měřit na hlavy. Na hlavě, jo. Škola je vybrané. Jo, na hlavě hodně tam. Počkej, já to chci zkusit na hlavu. Kde je nějaký? Tady. Jsem se atrefil. Tak to je úplně na všechny, ale na ty hráčky. No vole. To je buzerant. Co? Já nemám, já nemám do pistolky nic už. Vy ma počujete. Už nemáš náboje? A když nemám náboje? Tak nesmíš to zpomalit, musíš střílet jenom to. Zkusit tu M14. Tady je hrozně hodně. Jo, tak střílejte. Tule, jak se rozběh, co to bylo? Jo, když ho hitneš, tak on se potom rozběhne, no. Chceš nějaký náboje? No, já to taky nemám moc. Už nemám nic. Nemáš půlku, za sebou. Počujete, ne?
Počujeme tě. Dobré, bo bolo, jak mi to rozpráva, vy nič? Já vím taky, to tady... halo a vy nič? Hovorím druhýkrát halo a vy nič? Protože já se úplně, já se úplně bojím. Ej, to vysvětluju, pohoda. Já tady byla další čestka. A tu je co, nožík, tím ho musím být, jo? Joj. Můžeš hledat tím nožíkem, ale ten se rychle rozbije, že jo? Jo, vidím. A málo použití. Kde jste? Pojďte do kostola. U farmy. Ještě mi prosím tě řekni, co je cílem té hry. Tady teď konek máš ty 2 minuty, 2.05, oh shit, mám hodně málo. Když máš teď konci 2.05, tak potom bude minuta na to, aby se došla do safe zóny, kterou ti to řekne, že tam máš jít. Mm-hmm. A v té safe zóně potom musíš přežít 3 minuty. A když v ní nebudeš, tak ti to dá blindness a slowness, takže se můžeš potom hrozně špatně hejbat. A to je potom smrt. Cukrý, kde jsi, nebo co? Nevím, jako ona nám říkala, že jsem jako zdala, to má tu nevidí. Já furt jako koukám, kde ji uvidím běhat a já ji nevidím prostě nikde, hej. Doktorík už nežije. Aha. Boj, já jsem dala hlavu, tak to a mě došly náboje. Cípni. Čím střílíš? Už ničím. A už nemám ani nůž. A sakra. Kde seš? Jo, vidím tě, počkej. Jo, gas station, tak to je úplně na hovno, to je těžká. Já ti to jenom M16 ti dám. Ale mám hrozně maličko do pistolky, takže jenom takhle mám. Dobrý, pojď za mnou. Almost in wear in gas station. Tady, co to je? Tam jmenuje ten typek. Lord, jo Lord. Jo, ať jde za mnou prostě. Bude si to vybrat, ty čestky? Jo, můžu to vybrat ten Lord. Ne, počkej, tak já to vyberu a dám ti ty věci. Jo, tady byl jenom shotgun ammo, našně. Tady máš nějaký pistolky. M16 zase, a pojďte. Máme už jenom chviličku. Až, jo. Hostý. Já jako ani nemluvím, ne? Protože prostě se soustředím na to, co říkáš. Chudák cukrý kvůli tomu zíplá. Já vím, no. Myslím, že... Joka station je tady, sakra. Ona chudák taky přestala mluvit, protože jsme na ní přestali mluvit. Já vím, no. Cukríku. Ježiš. Máš dost healu? No, 4 flašky. Máš nějaký heal packy? 4 flašky, tak to máš ještě 5. Další 2. Jo, tak máš ještě další. Jo. Dobrý, takže tady musím přežít 2 minuty. Jo, teďko v tom endgameu už jo, no. A tady teďko bude hrozně těžký, tady to je jedna z nejtěžších endgame blbostí. Mám jeden nůž navíc, tak nůž? Jo, ale já nic nevidím, vůbec nevím, proč nic nevidím. Máš blindness. Dobrý. Měl by se za chvilku sebrat, když jsi v té safe zóně. Jo, tady ti hodím tam nož, máš to za sebou. Vedle sebe, tam, jo. Jo. Dobrý. Jídla máš dost? No, už nemám. Jo, mám dobrý, 7, dobrý. Mám 7. Mohlo bez nevím, kde jsem to vzala, ale mám 7. Vy jste něco přehadovali, tak dělujte. Já vůbec nemůžu dávat ty... Jsem třeba najíst. Co to, to vůbec nejde už. A tady je potřeba průběžně, to pak jíhá strašně rychle. Jo, bum. Nechoď tak daleko, tam dostaneš blindness už. Jo, vidím. Nevidím teda. Vidím. No. Potom bude potřeba zalíst dovnitř, jo, až tady do té budovy maňavej. Že už se to začne hrozně hnát. Jo, právě mi došly náboje do pistolky, dobře. Já taky nemám. Shotguna. Teda M16. A mě bijou. Pojď do, tady se schovat. Ale oni mě chtějí vymlátit, já umřu. Pak? Já umřu. Kde seš? Venku, já umřu. Okay. Už jsem mrtvá. Ne! Kurde, tady strašně moc, no. Až se mi to seká, jakože. Hej, tolik, jo. Tady je toho, no, to je jedna z nejtěžších těch. To... Ty tam nejseš? Já jsem hezky v bocku, já jsem umřel. Jo, tak už. To je jako, co je taková tohle to je hrozně.
to se nedalo. To je hodně těžký, no. Ale jako hej, jako, teď už vím, o co go, že jo. No jasně, to už bych si tak třeba ještě další? Ne. Stačí jedna, jako. Kámo, kolik jich je tady? Ale no, nikdo to nedal, že jo. Ty nebo kráso, ne? Tak to je ono. Julus.